Čau čau, já jsem Matys a mám tady pro vás další kompeťák, kde si dneska zahrajeme na mým smurfu a to z jediného důvodu, že tady máme další hosta, kterým je Pedro, čus. Čau čau, já jsem Pedro, vítám vás a já jsem tady odborník něčí na CS, takže se máte na co těšit. A Pedro mi dneska bude radit, Pedro dneska bude říkat moje chyby a já se od něj budu učit. Přesně tak, já jsem tady přes kontrolovat Matysa, jak to tady jako střílí, jak mu to tady lítá, jak to tady plive a stříká tak. Jinak Pedro to dlouho nehrál, tak jsme se rozhodli, že dáme Dusty, jenom takový klasický warm-up, aby se do toho trošku dostal, aby jsme se tak nějak v klidu toho pokecali. Jinak ještě jenom pro vás budeme hrát na accountech, které nejsou prime, takže Pedro je docela velká šance, že chytneme cheater, jo, jenom tak mimochodem. Já si už to zapínám, počkej chvíli, drž. Ale tak to by to nevadí, ne? Jsi tak dobrý, že cheater. Takhle ne, takhle, já to nepotřebuju prostě, přesně tak, já jsem tak dobrý, že to Ale jinak, Dusty hrajeme, protože minule Matys natáčel Ferno, který je moje skoro nejoblíbenější mapa, tak jsme si říkali, že by nebylo dobrý to natáčet dvakrát po sobě a jiný mapy já nenávidím, Dusty nebo Ferno, prostě jsem trapnej, vím, a nic, nebudem to asi prodlužovat, pojď, jdem na to, přesně kámo, tak, pojď. Potka, jdem na to, jdem. Tak ty vole, konečně. Konečně jsme se napojili, protože já mám takový problém, já nejsem ani hodnost Vojín 2 a tím pádem nám nešlo hrát kompeťáky, takže jsme tady mohutně ještě scháněli nějaký cizí účty, takže já se jmenuji Pedro Prince, děkuju Zdeňkovi za půjčení účtu a ještě děkuju jednomu známému za půjčení účtu Matysovi, teď jsme oba dva nějaký goldi, jsem tušil 4, Matys 2, což si myslím, že tak jako odpovídá realitě a za chvilku už začínáme, kámo. Asi ano, jako bude to zajímavý teda. Takový no zoom! To rozjíždí nějaké z kraje, tě zabanujou, kámo. Ty krásu, kámo, kdyby ho zabanovali. Já jsem hlavně zvědavej, to určitě se lidi hned všimli, že já mám úplně nejkrop než normálně, jak jsem zda, jak s tím budu rád, tyve. Open Bymanu, Bčkem se týdá Bymanu, díky. Co mám koupit? Já si koupu vestu a díkuje. B5.1, B6, Vesta, něco, nevím. B6, návnoda. Jo, asi no. Já to nemám nic stabilovat, já nevím, co jim mluvit, ale nevím. Pojď Bčko. Já jdu. 2Bčko jdem. Jo, proč ne? To je přesně. Jak se tady běhá? Já se vždycky chci běžet a z Minecraftu se skrču. Šipkoma. Já myslím, že ho psá, že držíš mezi ring celou dobu. Ne. A já to stahnu, tam vypadá, že někdo není. Vypadá, že to longa. Já to rašnu, jo, hele, já jsem v pohodě. Jo, bomba long. Tak jdu. Běžím tam. Cross. 2 na longu, bomba tam je. Jak si mi hru může rád? Ubíhám je. Cože? Oh, lol. Co tady mám šipku na bombu? Nejbožný. Počkej, vy už to vyhráli, jo, jako může. Ještě ne, už jo. Kámo, potřeba... No, půjde. No ne, řekni ty. Potřeba jako pomocníka, mě to ukazuje šipičku, kde je bomba. Ať držím Ečko, ať to defuzuju. Já to tady mám, ale taky toho pomocníka, kde se to vypíná? To se dá vypnout v options a game settings a mi to přijde hrozně cool, takže já se asi nechám. Zapnu, tak já si to nechám taky to Bčko, to mě baví. Hint, tady. Buy armor and helmet, díky. Co si mám koupit teď, Matys? Teď ti to říká, vole, kup si helmu a já si beru Famase, B4.1 a B5.2, tuším, nevím. B4.1, B5.2. Asi jo, a nemáme ani jeden, nemáme defus, jo, ani jeden z nás. Já jo. Jo, tak dobře ty. Ať jasný, mi to napsal pomocník, já jsem musel. Tak jasný, no, tak to je v pohodě. Hej, jsem třetí, to je dobrý. Tak jasné. Ale co když toho flushna vyběhneš to? Jo. Vlastně to mi dáš. Pojď, běž, nebo táčí si, běž. Jdu. Nikdo, čisto. Hold čisto. F to inspect your weapon, ok. Short, řekni jim to. Já taky nemůžu, já taky nemám nabědovalý, kámo. Jde to na, je na shortu. Jeden ještě, down. Tu jsou ještě tři. Pojď Pedro, pojď! Flashuju ti to tam. Pojď ještě, flashni mi to. LOL! Nice! No dobře, Pedro! Pěkně. LOL, dobrá práce, Pedro, už je krásné. Pedro Prince už se válí. Pedro Prince. Tak mělo by podrem, já se přejmenuji potom na Pedro Král. Král Pedro. A bůh lásky, sexu a Counter-Strike. Hlavně Counter-Strike. No, tak já mám 2 killy, tak to je v pohodě. To už mám vybráno, já jsem myslel jeden za TTčka, jeden za teráky, tak to už jsem hotovej. Jo, okej. Okay. A to nechce se? Jo, vytáhnu, pojď. Tak běž. Jo, je tam, vpravo. Aha. Je tam v horních chatech, jakoby... Jdu se pozrieť. Jdu se pozrieť. Ty jsi jeli, man. Řeku, já jsem lempl. Ty jsi jeli, man, nemá to uši. One upper top. Káčkem se mluví, kámo, káčkem. Ale Pedro jde mluvit. Upper, mid.
Ach jo. Hej, my jsme si měli nakoupit totiž, víš. Tak já měl nakoupeno, já měl M4 normálně. Já ne, já jsem zapomněl. Já jsem to tam... Mě to nedali hinty, já jsem si je podle... No tak kámo, co dělá? Tve kámo, jak si zapni hinty, jako bez hintu to nejde hrát, to hra. No tak jsme v loji, no, tak... Jsme to v životě nedaj tady ty tři od za sebe, prostě. Ale daj, kukej na vůjek, co je. Já už vím, prostě, no. Hele, Lone v katech, ten bude dobrý, ten už dělá dva. Sleduj ho, sleduj ho, hele, jdeme sledovat. Kukej, hop, viděl jsi ten jump? Ale ten aim. Couvá, to já dám u hlavu. Já tu hru nechápu. A multikill, kámo. Tak multikill, ten je jasný, ten nedá, že jo, ten dá multikill. Když dám multikilly, tak jako by to mohl dát, no. Nemo tady saveovat, to fakt. Tak ty vole, to co trapné, jako na to ten multikill, ty vole, tak jsem čekal, že to vydá trošku jinak. No. Má hodně vzácnou zbraň zase na druhou stranu. Jo, no, jako skoutík se hodí, no. Plivačku takzvanou. Tak. A, tak cípni. Teď ho ještě zabiju, koukej, jako zabiju ještě. Já jsem čekal, hint, terrorist win the round, nebo co takový, až tak ne. Multikill v tomto kole hodil 4 granátů. Tak co teď, ty dáme jako nějaký? To asi se mají kup, tady někdo neřeší, tady nemá smysl chodit na nákup, já to taky koupím. Pět, já si koupím vestu a defuse kit, jo? Jo jo, a B42 máš M-ku. To nechci, tak jo, tak si tak koupím. Tak ne, no. Všímám. Ajeje, on nemá s tlumičem, ajeje. Tak to si už je, kámo, to si už kámo, to jsem si měl koupit Vipo, ale spíš. Tak mohl si, veď. Chceš to vytáhnout, asi počkáme, ne, teďka, když nás předtím vypikoval. Jo jo. No já tady budu už tak jako čumět, blbě. Budeš nechat projít, ale jedno tam máš, vlevo. Chceš to flashnout? Ne. Ok, tak já zase to mám, jo? On tam někde chcípnu na. Jo. To je to byl flash. Já to vytáhnu, jo. Ty kámo, to je hrozný kroze. Yes, I'm gonna fuck your mom. Čím tě sledujeme? Why use the SSG? Co mě? Jo. Pohodě. Nice, bombu máš. Ten hint tam. Ale v pohodě, multikill je s tebou, ale jste to. Třetí granát, bro. To vím. Jsou ještě dva. Multikill zabral. Multikill dobře! Nice, dobrá hlava. Dobrá hlava. Yes. Já jsem vypnul komunikaci, protože já mám strašně přezvolený týpka, nevím, čím si kapuji. Pohodička, že jo. Jako vždycky, pohodka. Jako vždycky prostě, že jo. Buďme k sobě upřímní, o tebe se nic nečeká než hlavy. Buďme k sobě, takhle přesně tak. Zápalný granát, oslepující granát, výbušný granátem. Ty kámo, to v životě neřekl, že to dělá crosshair, jako to, já nejsem schopný zamířit normálně s tím. Tak já si to neříkám, změně, jak, jinak, nebo... Mířit umím. Dáme ale... hečko. Nemám, já jsem smoknul. Já ho tam hážu. A jdu na Ačko, protože tam jsme tři jako. Nebyl úplně swag. Na back midu jeden. Co na tom Bčku, pohoda? Na Bčku je klid. Já se soustředím, víš. Chápu. Dobře vy. Long poslední, já jdu odříznu. Ať mě může. Kryju tady Bčko, kryju Bčko tady. Pohodě, v pohodě. Uchránil jsem sám Bčko. Dobře ty. Dobré. Jaká gano? Nie. Máte z bugů. Tyhle to je nik nejlepší. Zápalný grá výbuš. Hej, oni vůbec nechodí Bčko, kámo. Nechodí no, to je to co trapný, da... nepem longa. Pojď... Ne, pojď, okay, pojď tam hodit nejde. Hečko, pojď Hečko tam pojď hodit. Okay. Turči půjdu, teď mají nakoupeno, ale já jsem to počítal samozřejmě, že jo. Jo jo. A teď mají nakoupeno, že jo, takže teď honem Hčko tam podhodit. A kde tam mají? Já to rovnou tak. Vracím, protože na longu cípl náš. Long, kola! Kolu, jo, já mám vypít. Kola! Dobře, máte z bugů. V pitu ještě máš. Pojď ho zabít, do pitu. Sedu tě. Koukej. Vidím to, zápalnej vidím granát, všechno to. Zápalnej granát. Ta práce nohou. Pojď Pedro, pojď. Pojď tale. Au. My jsou čtyři, já chci, že sám. Škoda. P90 power. Vás?
to je poimil, poimil to, kámo. To 50 je fakt zlo, ty vole. Čím si, jo, tuhle tím, jasně, chápu, já si taky zapomnu tady ty spoluhráče, jsem se slumil. Hele, já teďkon, já no to nemám. Teď máš 7000, vole, na co nemáš? Chceš koupit atomovku nebo co, ty vole? Máš, máš já multikillový, kámo, aby ho poslech na to místě, jako. Ne, ne, seru. Teda, pardon. Tak tohle jsme si nedomluvili, jo. Jo, on má taky 30 na BWM-ku, on GG. Jeden down na midu. Druhý down na midu. Nice, ještě zelená, pojď vpravo. Vyper. A ah, škoda. A je. Posledně tam máš taky, no. Ah. Jej, on tady na mě mluvil a tuto dám a já jsem si vůbec nevšíval, prostě ticho. A teď jo. Vůbec jsem byl jenom ticho. Ignore. Nic jsem neřekl, to tam. Hint, don't give him the AWP. On mi něco píše, nebo to je jiný. Ne, to píše enemy. Takhle, dal jsem jejich vypera a dal jsem ještě jednoho hráče, takže jako... Eba viče rezož dis? Nevím, co znamená. A máte možná Bčko. Řekl bych. Ne? Nevím. Na midu jeden. Před B2. A běží dolů. Ty ve mid. On chcípnul na Bčku. Nebo ne? Lover, já jsem lempo totálně. Lover, to jsou jako dolní. Při vorních. Lover, to je lávo. Všude je lávo. Vorní bylo i hodně. Já tu úplně vidím, jak teďka ty 4K okay. Tam přijdou. Ve spodní hrnce a v horních i. Já bych si kdo to Bčko na tom místě. Ne, ne! Škoda. Viděl jsi to ale, ty vedu, to škoda, no. Podle mě tam nebylo dobrý to úplně krejci dveří, pane, jsem možná mohl jít spíš na tu platformu. Hej, jak si vypnu, prosím tě, jak si vypnu ten chat, mě hrozně rozšel, jak oni furt mluví, ty vole. Escape, nastavení help options, hry? Audio settings a tam dáš tak enable voice, dáš disable. Nastavení zvuku. A povolit zvuku, jestli taky ono, povolit něco. Pasou komunikaci, vypnu jo, to. Jo. Díky bože. Dá si zjít? O bože, děkuji. Jsem se taky vypůj, jako je to hrozně otravně. Byl 4, 5, 5. Zase vypo. 2, 4, no jasně, byl 6, 3, 3, 4, 1 a můžu jít. Já jsem zabagovaný nějaký. Jak to? Jsi ve vzduchu? Jo. Tak vyskoč, až bude po freeze. Jo, dobrý, už no. Dobrý. Proskoč mi, Mates. Proskočil jsem vlevo, byl vlevo nahoře. Pravo byl. Jo, tak se přemístil. Je down. Nice. Aby tam nebyl druhý. Bude, určitě. Ne, už jsem střílil, kámo, mid. Upal mi je. Zvipel. Okay. Teď se pár to tady volku. Byl tam furt. Ještě možná jeden bude vypadat nahoře. Já to vyčupil. Minus... No, vyskoč a vystřel. Ty. Minus 85 dostal, dostal hlavu, no. Měl jsi tu helmu. Frajer. Ale... Takhle chtěl bych říct, že mám 8 fragů už, jo. Já bych chtěl říct, že jsem třetí v tabulce. To je průměrně frag na hru, což znamená, každá moje smrt je vykoupená jedním zabitím, takže... Takže pohodka. Takže pohodka, takže... Jak, jako, podle mě jako vůjek žije, takže to kolo je naše. LOL! What the... Ale to není poje Bčko. No, není to tak úplně špatný. Kumir, kumir. Kumire, pojď. Crazy paladin kumir. Teda kumire nechoď, jaký kriz, jo, to je kumir, jo. Jo, to je kumir, no. Azbuku. Já nevím, že se takhle čte kumir. No veď jasné. To je jasné kuno. Ježišmarja, ty. Téhle, kde to asi bude, že jo? Hm. Já bych řekl, že Ačko, no. Já bych řekl, že C. Hele, ale vůjek je podle mě zábavnější než multikill jako nasledování. Myslíš? Kouk jak míří do země, ne? Už o něm ví na radaru. Měli dát, no, jestli no, na dobře, radar. Dobře to udělal. To nejde dostal. Lol, docela dobrý shot. Ale pomalá reakční doba, že jo. Dobré, už defuzuje, ale ne, no.
pomalá reakční doba, prostě multikill. Já myslím, že ta bomba má pomalou reakční dobu, takže to stejně defuznout v pohodě. No, tak tak. Jo, na pohodku. Krásné, krásné. 6-3, easy. Takže byl 4-5 znova. Byl 5-2-4, byl 6. Aha, 3-3-4, pozor, nemám. Máte proskočíš mi? Beru dígla, jo jo. Počkej, ale počkej jo, já tam první musím no, toho. No, tě budou blokovat podle mě ty otlasové tady. Ne, to bude v pohodě. Počkej. Můžu rovnou? Můžeš. Nevím. Není, není, nejsou tam. Je tam někdo? Beč, na bečku. No, co bylo horní? Jeden tarák minimálně. Flash B. Ty vole, já ho minul, dobrý. Pod ní byli. Dobrý, máte na Bčku, když tak řekni. Zatím jo. Nevidím, nevidím, nevidím na midu. Já tam nejsem bohužel. Už tam máš na CT naše. Jo. Já na Bčku dígle, že když prvou, tak jsem tady v hajzlu, ale... Je na midu jeden. Bombou. Já jsem dřevák. Zahrátě? Utekli. Long. Kam? Jsou tam tři ty vole, to není úplně swag. Jdou long, oni jdou long, Mates. Ok, vracím to teda. Teď umřel jeden. Minimálně tři tam máme. Kdybys mi kryl mid, tak já to tady prostřílem. Ok, pokryl tě ho. Na shortu má jedno, já to musím vytáhnout. On nepojde do boku. Jo, piknul, pěkně on. Shorta tam běžíš ty, jo? Jo, jo. Nice. Čus. Pěkné. Kámo, tak ne, nesmysl, co dávám dneska. Dobře ty. Já s tím vypem docela jakoby, nebo vypo je moje nejoblíbenější, no, mě to s ním jako baví. Tak když jsi to zapnul naposledy, jsi tam hrál fakt dlouho. Kámo, já nejga. Vůbec nevím, ani rytmit, ani nešlo hrát kompeťák, že nemám ani vojína, nevím, prostě nevím. Ale já vím, že s tím vypem jako relativně... To není taková příšernost, no. No, chápu, no. Můžeš. Jdu. Byl na prostředku, podle mě. Ne, dva tam jsou. Ježíš, já minu. Jsou tam dva vypeři, no, takže. Okay. A jeden už to, jeden už je dole. Jeden ten parchant. Takže já budu čímět tady dolů číhat. Sledu něco bylo. Back mid. Umapal mi je náš, věď, jeden. Jo, tady jsem byl já. Jo, long. Mám si tě střel do hlavy. No, kde, kde? Minimálně jeden. Možná to vrací směrem na T-spawn, tyve, nevím ale. Já tam koukám, když tak. Longa si kreju vedu, to mě zádnou. Koukej jsem ten T-spawn. Jedno mají upitu, už je mrtvej. A druhý tam je jaký na longu. Vypadá to, že to Ačko má bombu, bych řekl. Možná si koukej mid, ať řeknu si jeho pohledu, až půjde na ten cross. Ale já tam, já bych musel koukat takhle, že jo? No, mohl jí klidně T-spawn jako už, no, podle mě, ale já jsem si pěl na to Ačko. No, mohl jít ten, mohl jít jakoby shortem. Což by byl nejčí průser. To ano. 20 sekund. Na back midu byl. Kam šel teď, ale? Nevím, na radaru se ho viděl, nevím kam šel. No byl tam, já jsem viděl určitě. Short je na shortu, trenáčko. Ale vůjek bojuje. Prosím, ať ho dá, já nechci je přestavit. CT je na CT, nestíhá plant v klidu. Nechoď tam ani. Dobře. Pěkné. Máte z bugu, nejlepší hráč. Pedro Prince, to je 10 frogů, 10-4. Tyve. Cepa, klasika ne, to jsem čekal jako. Jsem si vypoval, ale nechce se mi úplně. Ne, proskokávej mi tady, hele. Okay. Já ho teď bouchnu doprava, mu bude vpravo nahoře. Nebo se mi tam podívej a řekni mi, já ho tam trefím jak svině. Kde? Neviděl jsem, já jsem slepej, vole. No, na středu podle mě byl. Dostal, ajajaj, podle, ne, nedostal hit, nikdo nedostal hit, vole. Oh, Pedro zklamal prostě, držák tady toho týmu, prostě tahoun tohohle týmu jako... Takže prohraný kolo, Pedro je mrtvej. No, takže nic, no, škoda hoši, ale... Snažte se, zkuste to jako.
Jako vyhrál jsem vám 8 kol, tyhle, tak aspoň zkusím vyhrát sami. Jinak prosím vás, kdyby to někdo nepochopil, dělám si srandu. Dělám si srandu. Vím, že to je možná asi náhoda, ale... Ale co? Kde jsi, Mates? Teď jsem zabil 4 na backmidu. Proč tam bylo, proč jsem tam měl ten společněj ten, neměli jsme tam, neměl jsem asist. Co? Je to možný, za třeba tagnu. Tak jsem někoho trefil asi. Já chci jíst, kamaríde, já chci jíst. Ne. Dobře. Podle mě jsem tam měl, nemůžeš se podívat někde do konzole, to není napsané. Pedro pode mnou. Aj karamba, 4, 5. V konzole to není určitě. 6, 3, 3, 4, 1. 5, 2, 4, tak, dobré, nevadí. Čísla ti docela jdou, no. Ty zase průskok? To je možná... Já jsem tady slevě, já tam prostě nevidím, já ti nejsem schopný spolehlivě říct, jakoby kde, proskočil jsem vlevo nahoře. Katy čistý. Dobře, on. A na backminu 2 minimálně. Jsou, no, upal mi a... A kde jsou? Zase na longu 2. Ne, jeden nebyl určen na backminu někde. OK. Ne, my si to nestáhnu někam na T-spawn nebo něco takovýho, nebo do dolních kat, nebo nějak takhle. Backmin je taky čistý. Na longu kroky. Ne, my si neprošel do dolních kat třeba, nebo něco takovýho. No, čeká vlevo vedle dveří, 2 jsou na longu minimálně. A kde je ten třetí, vole, hajzlo? Podle tam byli všichni, ale jestli to nevím, viděl jsem 2, ale řekl, že tam byli všichni. U těch dveří, jo? Jakoby vzadu u pitu, vedle pitu, no. Tam byli začupení, jako nedělal by se někdo zkušel vrátit. Mm-hmm. Jo, jsou tam oba. A backovali jo. To, jo, bacha, možná ti půjdu zpátky. Ještě bys tam měl stěnout si zamířit, před sajdy. Já jsem debža, fakt, proč jsem běžel až doprava? Ty vole, tak to jsem podělal. No, já jsem si říkal, že to už riskantní. Já jsem chtěl si vyběhnout doprava, že jo, to bylo sválně, já jsem si říkal, že mi tam spíš nebudu čekat vpravo. Chápu. Ale měl jsem zůstat vlevo už, jakoby, víš, čumět zleva. Jako, ale kámo, co ti pustil za nesmysl, jako z dígla, jako jedničku. Jo, no, a zle jeden. Vole. Ne asi. No vlastně no jo, teď já jsem měl no vlastně no jo. Máte z bagu. Chceš hodit to, co je v famase? Ne, no, já si něco koupím. Já zkusím to vypo. Len tak prosadu. Samopaly, ano. Jsi sapík. Nemáš čout? Čout mám. Smoke? Hodil tam někam. Na tý smoke bylo vypo. Počkej chvilku. Tam si počkej mysli. Kam chceš, jako ta je dopředu? Už tam letí, jo? A dolní katy, tyhle, dolní katy, on už tam je. Dva dolní katy. Jdou do spodních. To je tam čupí, ach jo. Já jdu jako ocas. No teď tam stíme ještě Vigilante. Ne, můžu odešel ten vypad, už tam nechci spát. Ježiš, co dělá? Kámo, jak tenhle může jít první? To nechápu. Ale pojď, víš co jsem ti říkal o Víkovi, to je EZ Clutch, 1v5. Zdíkle, to samý one tapy, hele, sleduj to. To bude ale už teď to přijde. Je to tady, nice. Jen. Dva. GG. 9-5. Nevyběhnem něco spolu. Jo, vyběhnem. Já bych třeba šel longa, oni hodně tady longa. Kup si B1 4. A jdem. B5 2 je žuná ČZ-tu. A jdem, pojď longa, oni hodně chodí to. Tak ČZ-tu se nehrá tak 100 let, no. To nevadí, prostě střílej. No, veď jasné. Hrozně umřem. Au. Dva tam čupí. Pojď! Aspoň jeden, ty vole. Jak to tam kliká? Já jsem si měl koupit Deagle s tím, podle mě, nebo nechat si tuhle tu pistolku. Mně by to s ní šlo líp. Kámo s Deaglem v CSku, to je trága.
Jo. V goučku je to fakt jako... Já chci ten revolver. Takhle, když jsem vložený neumí dělat, si se mnou chceš revolver. Jako jsou lidi, co s tím dávají neskutečně s tím Deaglem, ale já teda mezi ně rozhodně nepatřím, já nedám teda s ničím dneska, ale... Ale Vigilante žije, v pohodě. To jde být čest, no, docela. Vyrovnaná hra zatím. No, nebude to jednoduchý ještě. Budu muset začít dobu, trošku hrát zase, no. No, dobrý. Teda, jak je to bude podle mě jednodušší. Jo. Já jsem to jsi... jakoby zbytečně moc stahal, mě nebavilo, nebo nechal. Jsi si jistá? Jo, hej. Můžeme chodit spolu to pušovat. Rozjedem takový bomby, že ani Vigilante na nás nebude mít. Proč jsi nevzal to AKčko tady Vigilante? Protože jo, takovej prostě je. On se takový narodil a nemůže za to, on se za to nestydí. Tak pome. Jak se píše, kurva? Máme jedno diváka, to jsem psal jak já. Jak se píše, jak se píše? Y. Jak se píše? Chci být profi, víš co? No jasný, GH. No. Kde seš? Co teď? Co si mám koupit? Protect the bomb. Protect the bomb. Já si koupuji vestu. Půjdej za mnou, jo. Vidíš mě? Já půjdu, jo. Máme tady se skoč na suicide a poběžíme na short tady chvíli. Jo. Tady mě strefit neměli, podle mě. Jeden na Bčko šel. Možná spíš midem, hele, pojď. Dva. Je tam dole. Jeden je vlevo. Já jdu tady. Na shorta. Ty vole. Šel tam shorta. Dva na Ačku, dva na Ačku. Na Bčku už je čisto, jo, tak pojď B. Jeden down. Pěkné. Na longu. Lol, druhý down. Ale jsem zabil já. Tak nemachruj. Jsem dal tak jeden hit do těla, jsem dal tak za devade, podle mě. Co ti dám? Kde byl? Na Ačku? Na Ačku. No tak to. Dobře Pedro, dobrá půlka, dobré. Kde jsi? Tak, tady. Tak pojďme Bčko. Už 4. Jedna nebo dva, je to na tobě. Hm? A ve stůl musí koupit ještě. 2. Se nemáš. A je to. Pojď Bčko, já tu vyflešuju, nejázejí nic, jsem po Bčko. Jo. Jak ji vůbec neposlouchám, oni určitě něco říkají, ale... určitě nějaký strategie rozjíždějí, vole. Bacha, na plentu. Dva na plentu. Ah, jsem špatňák. To byly ve třech, no. Úplně oni určitě něco říkali, kámo, ty frajeři. Mě fakt mrzí. Jo, říkali Rim, Seni, Paladin, Muk. Já jsem si myslel, že to říkal, ty vole. To mě mrzí, já jsem mě taky přišel, že jsem to zase tak. Jako jsi říkal, že ale... nějaký Seni, Paladin a potom mi nedošlo jakoby... Já jsem slyšel Muk a myslel jsem si, že bude jako svým mámu. Jo, jasný, no, chápu. Teď už mi to dochází, že jo, řekl Muk. No, tak to jsme měli jít Ačko, že jo. Petr Muk, no. Crazy Paladin. Paladin tančí sama. A teď dostane. On je vzadu na platformě za dvojkou, nebo úplně vzadu, jedno z toho. Hm. Pojď o něm ví. Pojď kámo. Tady má si scoutem blbou pozici jako na tohle, tady měl výhodu s tím MP, s tím MP. Ty vole. No tady dostane. Lol. Takovou vypínačku. Pěkně. Dobrá práce. Pedro Prinz už je druhý od spodu. Multikill podřel. Pedro Prinz nějak pomalu začíná pokulhávat. No. To je náhoda jenom. Zase ty budeš obyčejný měšťák, ty ve. Bagu? Tady máš bombu. Mě to tady vždycky jazdí jakou šipičku, já tady hodím bombu. Hoď mi bombu, hoď mi bombu. Ne. Já ji plentnu totiž. Ne, já ji plentnu. Ok. Potřebuji body. To je bo auta čupět. Tak ne. No. Máme tu jeden. Na plentu krimi. Jo. Já to dám na díru, jo, dám to na díru. Jestli to ještě funguje jako tohle. Jo. Mohl by se je v díře, je v díře. To nehituje. Jde na shortu. Pacha dole. Pod plentem. Dobré. Done. Já nevím, proč šel do díry ten vocas, proč tady stál, když viděl, že to kryjou z toho CTčka. Hm, ano.
Vystřel se toho longa, možná já to flashnu zezadu. To tam propál, propál tady. Máme diváka, jsme slavný, ty jo. Ty krásu, kámo. Pozor na to. Pozor na to. Že má auto lamu turbo. Budeš tam pozdě, jo, bacha je napit radši. Flashuje přes? Nevidím. No. Já nemám zbraně, já jsem si ji nekoupil. Jo, v pohodě, nepotřebuješ. Pit čistý, pit je čistý. Asi já si vezmu tady tu jeho, ne? Tady má někde on. Ty jsi mu jí vzal. Podle měli eko, ne, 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 nebral jsem nic. Nahoře, na plentu, na plentu. To je náš, to je náš. Zabiju ho. Zabo, zabo! Čekaj, který to je? Který to je, vole? To je SST, to není to, to nechci. Já chci B45. B45. Teď čo, to je vypo. Přesně, kámo. Tak pomej, ještě tři kola, kámo, musím to vyhrát. Kámo, sleduj, jako vyndám, sleduj. Katovice hadr. Sleduj. Ok, sleduju. Tak já pověděl svůj site, protože Pedro vyndá v pohodě. Dívej. Dostal nice. Hit určitě. Má hit, vole. Ok. O co, že budu mít assist. A běžel tam jenom jeden, nebo? Aspoň jsem viděl jenom jednou. Na rampě je vypo. Díře jeden. Ježiš, já jsem debil. Já tím fakt nemím aimit prostě. Ještě na longu má podle mě jedno. Ale viděl jsi? Měl jsem assist, jo? Jo, na longu je. Viděl. Na longu je last. Ježiš. Já jsem stříhal po tom bujekovi. O, tak žádná škoda. Ztráty musí být. Přesně tak. Nedáme to Bčko, se. Já myslím, že to fungovalo docela dobře. Počkej, máme, my máme 4 skoupy, tak já jsem pátý. Co, máme 4 ty? Máme málo VIP, tak jsem si říkal, že svému VIPu. Jo, to je dobrý. Počkej, jdem to vyděrovat. Říkaj, počkej, vujak má auto. To by něco muselo být, kdybychom to netrefili, jako. Dobře. Proč vůbec někdo má Bčko? Jsem to ani nesledoval. Prošel. Nabiduje nějaký frajo. Wow. Hmm. To je rozdal dobře, no. Má minus 84, podle mě. Já nemůžu říct konzole tady. Na midu je na jeden hit, no, frajer, se scoutem. Hmm. Jako pěkný hlavy tam rozdal, podle mě šťastný, ale dole, no. Co se dá spravit? Sleduj, sleduj, agent Pedro. Sleduj, sleduj to. Máš pěkný vypad, můžu jít. Nice. Kde byl? On mi vyběhnul, ne? Jo, on ti vůbec nepokryl. Jak to mohl vyběhnout, kurva, když tam byl ten můj, ty vole, kde je, debil? Jsou prostě kámo, já jsem to tardí, no. Ale já jsem si fakt myslel, že je na midu, že to tam kreje, že mi tam nepřijde jako ze zad. Ten musí přes tý spawn, no, jedině, nebo nenapadá někde jinde by tam byl, jako. To byl, kámo, to byl ten paladin, to byl ten, jo, všichni, to už není paladin, dobrý, už nic. Svají paladin, ale prostě. Jo, dobrý, dobrý, už nic. Už jsem to pochopil. Zajímavé, jestli to jsou hamrové nebo smithové. Kámo, ten dodá nožem. Ten dodá nožem. Je to možný, no. Tohle ten má 15 let, celou dobu na tom midu, podle mě. A tak 30 sekund jako času má dost, tak co si budeme povídat. Kámo, to chcípni. Je, proč to nevystřel? Už dřív, třeba když na něj mířil. Reflex umírající žirafy, no. To chcípne ještě. Co, když už to chtěl saveovat, tak by tohle měl challengeovat, že jo? No jasně, no. Víš co, vlastně zbytečně. Jo, no, to je pravda. To bych mu ani já prostě neporadil, že jo? A to jako, když mu to neporadím já, tak to je... No jasný, jo, tak je to prostě špatně. Víš z toho longa. Ať to do toho, doklepnem. Hoci jako. Tak pojď. Či? Ty počkáš, tady umře... Ion? Kámo, ten neumře, no, nemůže umřít. Mám ho zastřelit. Jo. Takže to je fajn nápad. Dobře, Ion. Ty to zase poběhnou, kámo, co je to poběhnou přes cítíčko? Já zkus za barlama, tam já nevidím. Ne? Jak jste na tom? Hm. Asi nic moc, já jsem to vrátil, protože já tam nevidím na dálku. Mid vytáhne. Hm, tak to vytáhne i to. Mid je down. I katy? Ne, katy nevytáh. Hm, katy čistý. A bomba ale leží, kámo, na longu. Já si jim tam dropnu, oni by vědět neměli.
To jeden pro ní. Mám tam jít někam? Jo, jo, jde pro ní. Já možná zkusím něco piknout, hele, z pitu, já mám vypo. Tak zkus, bacha, v pitu, nekoukal jsem. Kryju ti záda, jo? Je pěkná, já jsem říkal, že to mě mysle. Okej, okay. A šel nebo nešel, nevíš, že? Ne, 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 byl někde. Jo, tak jde, máš to na blízko, na rohu. A short? On jde i tady, ale, bude i tady. Pravo, na shortu je. Na shortu a na rohu máš vypadá, na tvým si byl zkusil vylokovat, máš 25 sekund. Vlevo, vlevo bude, vlevo bude, vlevo bude. Čas zpátky na náčku, 20 sekund, tak možná si vyně něco, nevím. No, bych tady počkal s tím vypem, to nestíháš stejně. 10. Plně po tobě nepůjdu, plně byste mě savenout. Já to musím zkusit, kámo. Víte jo. Zleva, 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 zleva. Nice. Je to doma. No, tak jsem to savenul aspoň. Ale teď jo. Ale neměl jsem to challengeovat, no ale to je přesně to, co si říkám, že to tě nedá prostě. Co už. Ježiš, já si koupil AKčko, kámo, tady je AKčko, když tak. No, to ještě jsem neřekl dřív, by se vyvázal. Mm. Já už mám Defendera, to je jedno. On se mi tady vůjek, takže v pohodě. Ta AKčko nepřijde na zma. Proč mi tam skáče, kdo mi tam skáče, vole? Oni tady nechali bombu všichni, jestli tady, kámo, ale. To jsou, kam jdeš? Na Bčko? Asi po na B. Tak já jdu. Jdu si střílet, vole. Ach jo. Pojď to Bčko, půjdem to, nemáš flashe? Ne, mám jenom, můžu tam hodit bombu. Jo, tak můžeš, jako to pomáhá. Není tady někde, ty vole. Pojď, pojď, já tady si pokryju. Já, hele, já kryju z toho. Já kryju z kat, katy prostě neprojdou. OK. No to mám na brusu dva, takže v pohodě. Má náčku, já jdu on ti to jo, počkej, když tak radši na sajtu, ať to. Ať zbytečně ne to nedefnou. Hele, kryju prostě z kat, tak ať ti neprojde hlavně, dobrý. Vodka. Tak pojme, last round. Běl. Máte z bugu. Mám vypo, kámo. Já teď taky. Teď to bude peklo. Tak pojď dáme ho, jo, teďka. Okay. Krz dveře ho, krz okay, dveře, první. Okay, okay. Easy. Tak jdem. Já jdu doprava, ty doleva. Já jsem mu dal. Já bych taky řekl, že jo. Ale očividně se někdo z nás plete. Podle mě ty. To možný. Jako vždycky prostě. A my jdu byli dva. Zase bombou se to jako nebojí, to je sympatický, ale mohl být bez bomby, no. Nice. Já tady budu kempit na tom, jo. What the fuck. Žádný assist pořád. Ne no, ale to už mít nebudeš, to jsme nehytli ani jeden, podle mě. Ten byl na shortu, ten nemůže být ani jinde snad. A nebo si bude poslední kolo. Ne na longu zatím. A kde na longu? Já jsem na něj šel. Ach jo. Tak GG. GG ale, GG. Potočili jsme easy. Ty krásný. Tak kudy jsme musíme to hráli, ty vole. Vidíš, teď jsi dostal takový XP, to máš takovou tu zelenou linii dole. Jasně no, jasně. No, tak ti musíš získat private dvojku. No a Kačko a Silvzy dva. Nič moč. To měli blbý, no, to měli blbý. Mě je dost blbý, no, jako. Ale tak věděli to, že je to silver minimálně ten jeden. Jo, no, jo. Je to taky crazy paladin. Jo, no, samý crazy paladin muck. Nic, nic, každopádně. Kámo, dobrá hra, ale. Dobrá hra, no, nakonec jsme docela. Podle mě dobrá. Nakonec jsme se docela zahráli. Každopádně už tady ukončím, můžeme to dočím všem vrtat, takže to vyšlo úplně nádherně. Já všem samozřejmě děkuji za změnění dnešního dílu, věřím, že vás bavil. Pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdělejte, já budu strašně moc rád. Pokud neznáte Pedro, což myslím, že většina z vás zná, pokud ne, link na ně máte v popisku videa. Takže pokud chcete, určitě dejte odběr. Pedro, děkuji, se stavil. Já díky moc za pozvání a mimochodem někdy v dohledný době chystám livestream z CSka právě, takže jsem se potřeboval roztrénovat, takže díky moc za pozvání. Jo, takhle, no, tak to se potom určitě stavte u Pedra na streamu. Nicméně já teda ještě jednou děkuji, že jste se podívali a třeba u příštího dílu CSka nebo nějaký jiný série se opět uvidíme. Přeji hezký zbytek dne a mějte se fajn. Čau, čau. Ahoj.